určitě budou všichni na barvce stáhnout hodně vysoko. Já vím. A teď aspoň to změní trochu. Thank you.
požehnaně, takže se startovním číslem 65 dojíždí do cíle na 46. místo a flutně Manyherb Crosser, Georgie Papp na Citroenu DS3R3T. Manyherb Crosser, Georgie Papp na Citroenu DS3R3T. Tak, tady máme trošičku problém, že to auto by výborně už se ho pohodlo zabrzdit, aby nám neujelo z rampy dolů bez posádky.